Krásný dobrý den, vážení diváci televize Spolu. Vítám vás u dalšího otazníku. Tentokrát to bude na téma zdraví. No a já už tady vítám jednoho z hostů, a pana doktora, profesora Radka Veselého. Zdravím vás. Dobrý den. A pokud se podíváme na to, co je vaší specializací, tak o co se jedná? Naší specializací, konkrétně mojí specializací, je úrazová chirurgie, traumatologie, čili starám se o pacienty, ošetřujeme pacienty s úrazem, to je, řekl bych tak, dominantní. A pokud se podíváme na traumatologii v úrazové nemocnici jako takové, tak jak si vede? Ona má poměrně dlouhou historii. Úrazová nemocnice byla založena v roce 1933 a už tenkrát vlastně gro bylo, nebo byla založena proto, aby se starala o pacienty s úrazem a ošetřovala je, a nejen v té akutní fázi, ale léčila i ty následky. A postupně se rozvinula až do stavu, kdy byla v podstatě vůdčím traumacentrem v celé České republice, a většina traumatologů, převážná většina traumatologů nebo úrazových chirurgů z celé České republiky vlastně prošla úrazovou nemocnicí v rámci svého vzdělávání. A pokud se podíváme na to, co všechno se tady dělá, tak to bude asi dlouhý výčet, ale jsou takové nějaké ty, jak se říká, třešničky na dortu, co se dělají tady speciálně? Určitě. Rozdělil bych to asi na akutní stavy, na akutní úrazy. To jsou ty, kdy pacienta přiveze sanitka. A potom jsou to následky těch úrazů. U těch akutních bych vypíchl asi péči o sportovce, o vrcholové sportovce, ať už jsou to hokejisti, basketbalisti, staráme se o rugbysty, máme spoustu olympioniků, mistrů světa, o které se staráme. A co se týče těch následků úrazu a řešení těch pourazových stavů, tak si myslím, že v rámci některých specifik, ale určitě v rámci některých specifik patříme jednoznačně ke špice v republice, a jsou k nám překládáni pacienti z jiných traumacenter k definitivnímu doléčení. Pokud se tedy podíváme na to, jak si vede v České republice, tak už jste říkal, že jsou k vám překládáni někteří pacienti, ale co ve spojitosti třeba i se zahraničím? Máme poměrně rozsáhlou spolupráci s okolními zeměmi. Provádíme školení v rámci polské odborné společnosti pro úrazovou chirurgii. Tam školíme vlastně, tam ten trh těch polských kolegů je poměrně velký, takže tam školíme zejména v oblasti poranění pánve. Máme spolupráci s rakouskými kolegy, s německými. Pravidelně se navzájem navštěvujeme v rámci kongresů výměnných pobytů. Pokud se podíváme na odbornost lékařů na vašem oddělení, tak to asi nebudou takzvaní obyčejní praktici. Určitě ne. Všichni mají atestaci z úrazové chirurgie. Část z nich ještě prošla klasickým školením první, druhá atestace z chirurgie. Čili řekl bych, že traumatolog nebo úrazový chirurg, aby opravdu byl schopen plnohodnotně sloužit a vykonávat vedoucího služeb, potřebuje minimálně 10-15 let praxe v tom oboru. Takže to nejsou lékaři, kteří by se jen tak seskupili, ale jsou to většinou lidé na správném místě. Dá se to říct i takto. Samozřejmě jsou to lékaři, kteří po škole, většinou už po škole, začínají v naší nemocnici, projdou si takovým tím kolečkem, tak jak by to mělo mít, kolečkem chirurga, projdou si ortopedickým oddělením, intenzivní medicínou, ale to gro vlastně potom je v rámci úrazové chirurgie. Tak a to máme obsazení, ale co do budoucna? Jaké jsou vyhlídky traumatologie v úrazové nemocnici? Byl bych rád, kdyby se nám podařilo, samozřejmě to není jenom moje práce, ale celého kolektivu pana ředitele, i politických záležitostí, aby se nám podařilo zpátky vrátit traumacentrum, které jsme tady historicky vždycky měli. Byť samozřejmě traumacentrum prvního typu, respektive síť v rámci České republiky je rozdělena traumacentra prvního typu. A teďka v posledních měsících se v podstatě domlouváme s ministerstvem, i když ta situace díky covidu je poměrně složitá, ale jsou nachystány všechny dokumenty pro to,
aby se ještě síť traumacenter prvního typu doplnila o traumacentra druhého typu, kam by měla patřit i úrazová nemocnice. Tak já přeji, ať se veškeré vaše plány vyplní. No a pokud možno, abyste měli co nejméně lidí, kteří vás potřebují, protože to samozřejmě nese, že nejsou v moc dobré kondici. Samozřejmě se snažíme, u těch úrazových stavů je to vždycky jednodušší, ty výsledky jsou, řekněme, rychlejší, složitější je to u těch sekundárních rekonstrukcí nebo řešení po úrazových stavů, ale je potřeba i pacientům popřát, aby se měli co nejlépe, samozřejmě. Já díky za rozhovor a ať se daří. Taky děkuju. Tak to vidíte, dámy a pánové, v nemocnici je plno lidí, kteří se o vás rádi postarají, mají odbornost, takže ať se stane cokoliv, tak v Brně určitě o vás bude dobře postaráno. Přeji pěkný den a těším se u dalšího pořadu Otazník na televizi Spolu.